Zdravím vás u dalšího gameplaye. Dám rovnou načítání. Půjdeme na to, budeme to mít od místa, kde jsme skončili. Budeme pokračovat v expanzi. Vlastně od té doby, co jsem dělal minulý video, tak jsem to nehrál. Tak uvidíme, co vymyslím. Nebo co si na nás vymyslí ta hra, protože se docela bojím těch chlapců, který jsme tam teď viděli, že oni zrovna nějak extrémně daleko nechodějí kolem mě. Že jsem si nejspíš udělal docela blízko jejich příbytků svůj vlastní příbytek, tak snad se mi povede to nějak pořešit, aby to nebyl problém. No, uvidíme, na všechno máme dost času, očividně. Takže není problém. No, ale už by se to mohlo načíst teda. Mám hodinu na to taky. No, super. A je to tady. 3, 2, 1. 5. Tak. Skvěle. Tak koukám. Tak nikde nic. Sakra. Co to bylo? Tak. Jo. Tak my teďkon budeme lovit. Nebo nepůjdeme lovit. Mám lepší nápad. Máme maso z želvičky. Tak to pořešíme. No. Bude chvíli trvat asi, ale za to jídlo to stojí. No já vím, že jsi hladovej. A! Nechci přikládat furt. Ano, tak. To se mi povedlo. Teď jsem tady viděl toho skunk. Kde je? Čekej. Tyjo, docela běhavej. O! Mám tě. Ha. Tyjo. Tak jo, chytnu i tohodle. Tyjo, co si o sobě myslej, tyhle prcci. Je to spíš to jídlo, bych řekl. No. To by bylo. Hopla. Zajíc. Tak. Jsem si tady rozestavil tu chýšku. Mám tady rozestavěný ten... Víte co? Tu klec, ano, to je to správné slovo. Tu klíčku. Potřebujeme ještě pár kusů dřeva. Tady je náš domorodec. Tak to nenecháme už tentokrát nic náhodě. Já teda doufám, že nebudu mít zase to samé štěstí. A nepotkám je tady někde. O! Co se to děje? Mi to tady docela se rozhořelo, koukám. Snad to není nic hrozného. Tak. Můžu do něj bodat, ale co chci udělat? Sekat ho na kousky. Takže. Potřebuju hlavu hlavně, protože z té se dá udělat docela hezký totem. Ještě trochu. Máme hlavu. Tak to bylo zatím nejdůležitější. Hlava. Tak jo, a teď si to tady označíme, abych to tam udělal třeba tady. Takže. Hop. Asi tak. Tak jo, naberu tady zbytek věcí. Nevím, proč jich potřebuju jako tolik.
Jo, už vím, to je ještě i na něco jiného. Tak. Jo, chlapec hoří už. To je super. Hned mám o něco lepší pocit. Tak. Co je? Jsem něco sežral asi. No. Bývá. Takže to bychom měli, tak doufejme, že to bude mít nějaký výsledek tohle. No, tak jo, jdeme dál. Ten oheň už se trochu upokojil. Co já vím, tak můžete i... Kam zmizelo to tělo zase? O, to je jak nějaký bug, koukám. O, tak zůstala tam tady po něm ruka. Ta se dá zpracovat dobře docela. To tady nechci, to se nedá žrát stejně, teda aspoň myslím. Tak. La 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 la. Jo. Takže. Další věc, kterou uděláme, bude... Co bych si já udělal teďkon? Tak jo. Tak zkusíme udělat Small Garden, protože pokud vím, tak už jsem tady někde potkal i nějaké to semeno. Takže to zkusíme. Těch racků tady. A budu pokračovat dál. Máme malou energii. To se stává. Chvíličku počkáme, budu jenom tak šaškovsky chodit. Chlapec už asi taky dlouho nespal, no to necháme na potom, tím nebudu zatěžovat vás, ale sebe. Slyšeli jste to? Já vím, jsem docela paranoidní, jo, ale... Mám proč? Teda, byl bych, kdyby... Nevím, jak byste se chovali vy, být na takovýmhle nepřátelském ostrově. No to je přesně to, o čem jsem mluvil, no. Když prostě to dřevo letí metr do vzduchu. No. Ty šutry se tady objevují docela samovolně. Což je na jednu stranu docela super. Nic proti tomu nemám, jakože se mi tu něco jen tak objeví. Teď se porozhlídnu. Jo, tak to je hezký. Tak se podívám, co to mám. Zatím nemám žádná semínka. Mince jsou mi stejně k ničemu. No. Trýsa? Co to je? Blue paint, orange paint? To nemám. Aha. Steel armor. To bych možná i mohl sehnat. Uvidíme. Uvidíme. Nějak se to seká. Doufám, že se to sakra. Co je? Doufám, že se to srovná. Nevím, co se děje. Jaký je důvod toho, že se to seká? Do háje. Tak co bude? No. Skvěle. Tak jo. Lidičky.
lidičky. Už po mně jdou. Tak jo, jdu ještě spinkat. Snad mě nic neprobudí. Hezky. Hezky, hezky. Prkna jsou tam, kde jsem je nechal. Tady. Hele, takže. Potřebuju vodu. Vodu. Nefunguje. No jo. Ježíš. Nevím, proč water collector nefunguje. Nevím, co s tím. Docela mi to vadí, protože té vody zase tolik nemá. Tak budu muset udělat nějaké opatření. Kýlu. Tak. A tím opatřením hrnec. Nevím, co s hrncem. Hele, to se může hodit. A. Tak. Co to bylo? Světlice. A mám moc masa. Jo. Tak to je to, o čem jsem mluvil. Já s nima nechci bojovat. Rozhodně ne s tímhle. S nikým. Budu před nimi utíkat, protože vím, co jsou zač. Velice dobře. Nevím, jak takového podivného trotla vystrašit. Ale byl bych radši, kdyby se ke mně moc nepřibližovali. Ale ty želvičky. Želví krunýř si můžete... No jo, tak to zkusím. Ne, neskusím. Peču na to. Nech mě. Nech mě. Takovej hnusák. Tak jo, zkusíme to. Tyjo, co to má s očima? No to bude snad jako legraci. Zub. Tak zub se může vždycky hodit. Třeba by se z toho dal vyrobit i nějaký upgrade. Kam furt utíkáš? Neboj se mě. Tak, to je to, o čem jsem mluvil. Moc výdrž šlapec nemá na rány od domorodců. A já mám takový nápad. Vyzkoušíme něco. O! Tak nic. Nevyšlo. Tak jo. Já... Teďko mě chce zabít. Takže... To je zlé, nevím co s ním. Počkat, zkusíme něco. O! Tak to je přesně ono. Teď je ta chvíle, kdy je taktický vzít nohy na ramena, jako. Hodně taktický je vzít nohy na ramena. Doplním si life. To byl mimochodem můj poslední doplňovač lifeu. Nech mě bejt.
Nech mě... Doufám, že ta past funguje. Nemám energii. Nemám energii, no. On se tady bude ochomejtat kolem a třeba pod tím proběhne. No tak. Hele. Co to je? Pastička na myšičky. A ty jsi trošku velká myška. Tak pod tím sakra proběhni, ať už mě tady neštveš. To je srandy kopec. Tyjo, jsem se ptáčka. Tak jo. Nikde ho tu nevidím. To není dobré znamení. Něco jsme lapili. Ne. Nějaký tupec mi to... Když já do toho strčím, tak se nic neděje. No nic. Vypadá to, že už jsme ho ztratili. Já jsem... Je všechno v pořádku? Očividně je. Tak. Takže... A konečně voda se objevila, takže je všechno v pořádku, ale očividně se objevuje vždycky jednou za hodně dlouhou dobu. Takže to tady takhle pořeším. Tak jo. Nevím proč jsem ve vodě. Co s nima jako? Mám upgradeovanou spare. Zajímavé. Nevím čím, jak, proč, ale je to hezké. Co můžu udělat s hrncem jako? Tak. Dá se s ním něco udělat? Koukej na mě. Jsem velice mírumilovný. A oni mě chtějí zabít. Ten hrnec je jako... Je to asi vytvořený jako... Tak. No to je skvělé ovšem. To se mi líbí. To vypadá dost nadějně. Pírko. Mám pírko. To je super. Tak jo, budeme v tom pokračovat. Co to bylo za zvuk? Tady takovýhle všelijaký křeky vydává jenom... Vidíte to, jak tam něco strašně rychle běží. Oni mě sledujou doslova. A do písmene. To je super. Super. Moc dobrý. Takže... Postavíme něco dalšího. Já chci vyzkoušet postavit tohle, zapomněl jsem, jak se jmenuje, Drying Crack. Je to věc, kterou si myslím využiju, ale když jsem ji minule zkoušel stavět, tak jsem ji samozřejmě postavil, ale nevím, jestli to funguje, protože jsem si na to pověsil nějaký maso a pak z toho nešlo sundat a nešlo s ním nic dělat.
Takže asi takhle. Uvidíme, třeba jsem čekal moc krátkou dobu, nevím, uvidíme. Vyzkoušíme všechno a myslím, že to bude zábava. Zajímalo by mě, co chytím teda příště, jestli teda něco chytím. Už nám dochází energie, no. Jako obvykle, jak jinak by to mohlo jít. Lalala. Tak. Ježíš, ještě jeden, to tady snad někde najdu na zemi. No, tady. A jo. Tak, to bychom měli. A já tam pověsím kousek masa. A uvidíme. Dávám tam jenom jeden, protože tomu zatím moc nevěřím. Protože je to prostě alfa, tak uvidíme. Snad se bude dít něco. Snad se s tím něco bude dít. Takhle jsem to chtěl říct. Tak jo, musíme doplnit nějaký zásoby. Tak jdeme doplňovat. Už mám hlad. Koukám na to. Takže s tím jdu hned něco udělat. Jdu si uvařit něco. Tak. Tak jo, dáme si králíka. Králíka mám rád, takže jdeme dělat králíka. Přikotlíme trochu. Tak, já myslím, že bych si kleknul kohni, když už bych u něj takhle seděl. Ohříval bych se. Rozlížel bych se. Vidím ho, no. No, skvěle. Mňamka. Bylo by super, kdyby tady bylo něco jako možnost rožně třeba. Bych si dal něco na rožení přímo, to by bylo super. Možná když si udělám nějaký lepší oheň, uvidíme. Vyzkouším všechno. Už se mi to tady začíná jako docela lísovat. Lísovat. Začíná to tu vypadat čím dál zajímavěji. Popravdě takhle daleko jsem to ještě nenahrál. Tak uvidíme, co zjistíme, kam se dostaneme. Nemám žádný kameň. Jo, máme málo těch. Sticks. To tady naberu. O, to jsem neměl. To se stane, no. Když někdo nekouká, no. Já jsem fakt jeli to, no, to se stává. Tak jo, naberu. Oni běhají dost tady jako nahoře, jsem si všimnul. Takže docela dobrý sem chodit a tak. Myslím, že to je docela logický, ne? Že je dobrý chodit do takových míst, kde můžete potkat takovýhle lidi, co vás chtějí zabít. A, máme plno. Jdeme ke kolektoru. Tak. Tak jo, potřebuju toho ještě víc. Skvěle. Jo. Prohlídnu to tady trošku. Intoš. Je a pod ním... Hezké. Tak já si ho vemu. To vypadá, že jsou tady třeba dva... Teda to mě napadá. Ne, že to tak vypadá.
Myslím si, že jsou tady dva nepřátelské kmeny, které se zrovna moc nemusí a vraždí se navzájem, teda to je můj názor. Taková konspirační teorie prozatím. Kvůli tomu tady nalézám neustále toho mrtvého. Tak. Jo. By prozatím mělo stačit. Co to maso? Zatím nic. Zatím mi ho ožírají rackové. Co tam vidím? Něco bliká? To je jedno. Tady ono se to moc nevyplatí. Tak. Jdeme zčeknout, jak jsme na tom, jestli jsme chytli zajíce. Nechytli jsme zatím nic, očividně. Takže jdeme zpátky v klidu. Co tady? Taky nic. Tak jo. To nic neznamená, že jsem nic nechytil. Tak. Když na to tak koukám, tak myslím, že je čas na to postavit něco jiného, novějšího. Rozhodně ne loď nebo houseboat. Prozatím, samozřejmě, to bude v budoucnosti taky zajímavá věc. Ale rozhodl jsem se pro nějaký custom buildings a to znamená, že budeme dělat stěny. Teda, já budu dělat stěny, vy se na to budete koukat, jak je dělá. To bude dost náročný a na čas rozhodně. Protože, jak vidíte, tak je potřeba na tu zeď prostě 6 dřev. Ale je pěkná a doufám, že ty hajzlíci ji nemůžou přelejzat, protože, jak víte, nepřátelé jsou prostě jednou nepřátelé.